Dobrý den všem. Doufám, že nebude nějak moc hlasitý ten mikrofon. Mé jméno je Martin Bok a pracuji jako analytik ve společnosti Altlift. A vlastně naše zaměření jsou tokenomiky, nebo naše specialita. Jenom takový krátký úvod. Tadyhle je nedávno zveřejněný výzkum od Boston Research Group, což je jedna z největších výzkumných organizací. A ta zveřejnila podle mě až příliš optimistickou zprávu o tom, jak se bude vyvíjet tokenizace aktiv v budoucnosti. A vlastně jejich odhad byl, že do roku 2030 to bude dělat 10% celosvětového hospodářství, nebo až 16 miliard dolarů. No, ale vlastně v loňském roce především, ale i v minulých letech jsme byli svědky kolapsů vlastně i těch největších tokenomizovaných projektů v čele s Lunou a ostatními. A vlastně otázka je, proč se to stalo. Samozřejmě je to špatně, že už tam zahučeli jako těžký miliardy dolarů a celému tomu ekosystému krypta to moc nepomáhá. A my jsme si vlastně řekli, že jsou tři důvody, proč ty projekty skolabovaly. První je, že blockchain je bublina, tak v nějakým vlastně svým způsobem, jo, je spousta projektů, kde ten blockchain vůbec nemusí figurovat, ale zase na druhou stranu, kdybychom tomu věřili, tak tady nikdo dneska nejsme. Druhý, že ty projekty samotný nedávaly smysl, že byly od začátku úplně jako nesmyslný. V nějakých případech částečně ano, ale já argumentuju, že ani jeden z těch tří projektů, po kterých tu dneska budu mluvit, tak vlastně úplný nesmysly nebyly. A ta třetí, což je vlastně naše odpověď na otázku, je, že vlastně měli podceněnou tokenomiku, navržení té tokenomiky a vlastně, nebo celého toho business modelu. Tak, tadyhle jsou ty tři projekty, Terra Luna, Axie Infinity a Celsius. Ty projekty jsou vlastně úplně odlišný do toho, čemu se věnovali. Terra Luna, algoritmický stablecoin, Axie Infinity, taková první velká play to earn hra, a Celsius, vlastně ta kryptobanka, jak oni o sobě rádi říkali. Tři odlišný projekty, ale vlastně všichni dopadli podobně, že zažili v případě Axie částečný a v případě Terra Luna a Celsius vlastně totální kolaps. Tak, my v Altliftu si vlastně myslíme, že je problém v tom, jak se k tomu v tom IT světě a především v kryptu přistupuje. Protože všichni vlastně víme, jak fungují architekty a stavbu domu, to takový, na to si každý sáhne. Nejdřív přijde architekt, udělá nějaký nákres, ale než tam přijde ta stavební společnost, která začne stavět, tak je tam ten důležitý mezikrok, že musí přijít nějaký statik, který vám vypočítá, kde musí stát ty nosní stěny, aby vám střecha nespadla na hlavu. A vlastně v tom IT a především v kryptu tenhle ten mezikrok podle nás chybí. To znamená, rovnou tam je nějaký vizionář, má nějaký nápad, super, a rovnou se to hází ITákům, ať to naprogramujou a nikdo vlastně nekontroluje ty důležitý nosní stěny toho projektu, jestli to nemůže bouchnout. No, a když se ty kroky nedodržujou, tak ty stovby potom dopadají takhle a stejně tak i v kryptoprojektech. No, a naše odpověď vlastně v Altliftu je, že by ten mezikrok mělo být takzvaný stack flow konzistentní dynamický modelování, vlastně jakákoliv forma dynamického modelování. Já se k tomu pojmu SFC ještě dostanu, ale chci začít u té dynamiky. My všichni víme, co je to dynamika. Lidský mozek je schopný uvažovat dynamicky vlastně, aniž byste vůbec věděli, že uvažujete dynamicky. Víte, že když střílíte na letící cíl, tak musíte předměřovat a nemířit tam, kde zrovna je, jinak se netrefíte. A to je vlastně princip té dynamiky. Tadyhle je úplně jednoduchý, jeden z vlastně z nejstarších dynamických modelů z 20. století, takzvaný Predator Prey model. Můžete si představit jako jakýkoliv zvířata tam, vlky, zajíce, já mám tady žraloky a ryby. A je to vlastně ekosystém o dvou vlastně person, zvířat, ty ryby,
který se podle nějakých pravidel v tom ekosystému volně rozmnožují, a potom predátor, který se rozmnožuje na základě toho, kolik je k dispozici těch ryb. No, a co je tady vlastně zajímavý, protože tenhle ten dynamický model vzniknul, právě matematický biolog chtěl nějak kvantifikovat tohleto chování těch predátor prey ekosystémech v realitě, protože oni se nechovají tak, jak byste čekali. A což je právě problém těch statických modelů, který se hodně používají v ekonomii, v socioekonomii, protože většina lidí, když byste jim takhle řekli, tak máte nějaký predátory a ryby, tak jak se ten ekosystém bude vyvíjet? No a statická odpověď by byla, no tak ty žraloci se budou množit, dokud bude tolik ryb, než vznikne nějaký ekvilibrium, jako ideálního počta žraloků na ten ideální počet ryb, a bude se to tak nějak udržovat v té hladině. No jo, a ono se to v té hladině v dlouhodobém horizontu udržovat bude, ale každý model se chová jinak v extrémech. Takže v realitě, co se děje v těchto ekosystémech, je, že se přemnožejí nejdřív ryby, pak se naopak začnou zase, protože žraloci mají co žrát, tak se začnou přemnožovat žraloci, dosáhnou toho vrcholu, až zbyde jenom malý počet ryb. Žraloci vychcípají ten extrém a zase se ten model vlastně resetuje. A vypadá to takhle. A jak vidíte, tak jsou tam vlastně ty extrémní výkyvy a není to jako konstantní ekvilibrium, i když v nějakým dlouhodobým horizontu se to tam pohybuje. Tenhle systém se jmenuje Lotka-Volterra rovnic, podle tomu matematikovi, co s tím modelem přišel. Tak. Tohle to ještě selský mozek dokáže pochopit, tak máme dvě zvířata, co se nějak chovají jednoduše, to je jednoduchý. Ale co teď? Když máme nějaký složitější ekosystém, tak i když vlastně osobně víme, jak se ty persony chovají v tom ekosystému, tak zkombinovat to do nějakého dynamického složitého modelu, vlastně už lidská mysl není schopná pochopit všechny ty následky, když se něco v tom ekosystému změní. Jo. Kdyby 3 dny přestalo svítit slunce, vymřelo by půlka pavouků, jo, a lišky někam odmigrovaly, jaký to bude ten výsledný dopad. To už prostě je nutné složitě kvantifikovat a ty lidi, co si myslejí, že jsou schopní říct dopředu, co se stane, tak dopadají jako Mao Tse-tung. Mao Tse-tung je známý tím, že vyhlásil válku naproti vrabcům, protože prostě čínský obyvatelé byli přesvědčeni, že vrabci jedí obilí a oni jedí obilí. Ale co nějak zapomněli jako zmínit, že vrabci jsou taky úhlavní nepřátel kobylek a kobylky sežerou toho obilí mnohem víc. Takže když Číňani vlastně na rozkaz Mao Tse-tunga vlastně vyvraždili většinu vlastně genocída vrabců, tak na pár měsíců na to sem tam přemnožili kobylky, co jim snědly většinu toho obilí a vzniknul jeden z nejhorších hladomorů v lidské historii. Takže tak to dopadá, když si někdo myslí, že zná všechny následky nějakých dynamických modelů. Přijmout komplexitu znamená zabránit katastrofě, to je vlastně věta Edwarda Lorenze, dalšího člověka, matematika z 20. století, který byl zároveň meteorolog, vlastně on se prosadil o to, aby se předpovědi počasí řešily dynamickým způsobem. A vlastně dneska předpovědi počasí jsou podle mě nejlíp zpracovaná věda, nejvíc přesně, a to je právě díky těm dynamickým modelům, který oni využívají. A za to jsme vděční Edwardovi Lorenzovi. A určitě všichni znáte ze sci-fi a tak motýlí efekt. Jo? Zašlápnete v historii motýla, všechno se změní. No, a tohle ten pojem právě vymyslel Edward Lorenz, když testoval jeden ze svých prvních dynamických modelů, předtím se používaly statistické modely na předpověď něčeho dynamického, což prostě dopadá špatně, a on to chtěl změnit. A když se testoval ten svůj první dynamický model, o 3 neznámých jenom, tak první den si udělal nějakou zkoušku, nějak to vyšlo, přišel tam 2. den, a zase tam zadával ty data, ale byl línej a vlastně jedno číslo zaokrouhlil a myslel si, že se ten model absolutně nezmění. A pak byl sám překvapený, že ten výsledek, který dostal, byl úplně jiný v tom dynamickém modelu, co on vlastně navrh pro to počasí. Jo. A tak vzniknul vlastně motýlí efekt. Já tady zmíním, mám ikonku Minsky, což je software, co my používáme pro to dynamické modelování.
a pojmenovaný po dalším slavném ekonomii, který se taky zabýval vlastně dynamickýma systémama, Hyman Minsky, a ekonomickýma kolapsama. A tady právě máte ten motýlí efekt, vlastně vymodelovaný v tom softwaru Minsky. Jo? To je prostě série diferenciálních rovnic o třech neznámých. A ten vtip je, že tam ten systém vlastně rotuje kolem několika ekvilibrií, zase není jedno ekvilibrium, ale je to vlastně teorie chaosu. A co je na tomto zajímavé, právě že když změníte na začátku jakoukoliv tu proměnou, tak ten systém se drasticky promění. Jo. Takže vlastně díky Lorenzovi vlastně máme tak dobrý předpovědi počasí, jaký máme, a taky rozumíme trošku teorii chaosu. Tady vidíte ten software Minsky, který je zadarmo, ale existuje víc softwarů na modelování dynamických modelů a nějaký jsou i přímo specializovaný na krypto. Tady vlastně z vašeho pohledu vlevo vidíte vlastně programy, které jsou v Pythonu, takže pokud máte nějaký programátorský základy a nevadí vám Python, tak Token Spice a CatCut můžu doporučit, mají zajímavé funkce. Například, že rovnou ty modely můžete napojit na existující smart kontrakty, vyzkoušet si, jak se to promítne. A tady vpravo je Minsky a Machinations, co jsou specializované softwary s vlastním UI, což já si myslím, že je jako uživatelský hrozně příjemný. Člověk tam lehčejš vidí chyby, jako jste tady viděli, a vlastně nemusíte být programátor, abyste byli schopni vytvořit relativně složitý modely. A teď, my jsme tenhle systém začali právě využívat v kryptu, protože kde jinde, v kryptu je vlastně ta chybovost a nepromyšlenost modelů jako extrémní, každá druhý projekt se dá říct je nějaká báze Ponzi. A tady vidíte vlastně hotový model toho Axie Infinity, zjednodušený, který jsme my postavili předtím, než to Axie Infinity vlastně zažilo svůj pád. A ten model, podobně jako byli předtím žraloci a ryby, jako nějaký persony podle, s nějakým principem chování, tak úplně stejně tohle můžete použít na ekonomické subjekty. Protože lidi jsou vlastně taky zvířata, v kryptu hlavní motivátor je finanční zisk. Takže například, když jsme modelovali to Axie Infinity a samozřejmě tomu předchází nějaký výzkum, tak většina herní základní byli Filipínci. A ty Filipínci tu hru nehráli, protože by je bavila. Ale protože když vlastně v tom hypeu ta hra byla spuštěná, tak oni si tím hraním vydělávali mnohem víc, než byl vlastně průměrný plat toho Filipínce v tu dobu jinde. Takže jste měli přesně jednu personu, Filipínce například v tom modelu, který tu hru budou hrát, dokud se jim to prostě vyplatí. Nehrajou to, protože je to baví, ale protože se tím vydělají. A co se stane, když tam dojde na ten bod zlomu a většina té herní základny odejde. Těch person, teď jsem zmínil jednu, ale těch person je tady víc. Do toho jsou tam ty, vlastně, jak oni měli nastavený ten supply systém těch tokenů. Všechno se to namodeluje do jednoho dynamického modelu. Je tam spousta zpětnovazebních křivek dynamických, doplněný o nějakou parametrizaci. A výsledek toho je, že my vlastně jsme schopni například odhadnout, jakým způsobem se asi bude pohybovat ta cena. A ty čísla, co tam dáme, ty samozřejmě nebudou 100% korespondovat s reálnýma datama, protože tam například není spekulace, může tam být namodelovaná, ale nemusí. A jde spíš o to, že ten model odhalí nějaký kritický takzvaný Minskyho moment, něco se stane, jo? Skončí příliv nových hráčů v případě Axie Infinity a celá ta ekonomika skolabuje. Jo? A skolabuje tímhletím způsobem. Jo? Je to taková jako death loop. Jo. Začne klesat počet nových hráčů, tím se zmenší poptávka po těch axících, které jste potřebovali, abyste hráli, klesne cena axíků, to znamená menší odměny pro chovatele, což byl vlastně jeden subjekt ekonomický v té hře, klesá poptávka po Sweet Love Potion, což byl ten token, klesá cena Sweet Love Potion, což znamená, že ty Filipínci, co tu hru fakt grindějí, tak už se jim to přestává vyplácet a klesá počet hráčů. A máte tuhle tu smyčku, ze který se nedostanete, pokud neuděláte nějakou drastickou změnu v té tokenomice. Ten tým Axie Infinity postupně ty změny dělá k lepšímu. Ta hra, ten jejich ekosystém už se asi nikdy nevrátí do toho nejslavnějšího bodu spuštění, právě protože na začátku udělali tyhle ty chyby, že ta ekonomika vlastně měla takovou ten Ponziho nádech, že potřebujete příliv nových hráčů, nestačí vám ty
současní hráči v tom ekosystému. Takhle může ten systém fungovat a přežít. Koloběh kolaps Luny. Vlastně loni tady na UTXO byla přednáška právě o kolapsu Luny. Šlo to jako do hloubky. Tadyhlec úplně stejným způsobem, jako jsem ukázal ten model Axiku, vlastně jde stejně vybudovat i ten model Luny. A v případě Luny, vlastně těch algoritmických stablecoinů, tam jde především o to, aniž bych zabíhal do detailů, protože to by fakt bylo na celou přednášku, že ty algoritmické stablecoiny, které jsou vlastně backovaný jiným kryptoaktivem, což byla ta Luna, tak je to hrozně jako hra o důvěře. Protože vy jako uživatel toho algoritmického stablecoinu musíte věřit, že to, co vám tu měnu kryje, což bylo z 80% Luna, z 20% až později Bitcoin, po tom, co měli první průšlih s tím Dagenboxem, a to nebudu zapínat. A vlastně, když vám prudce klesne ten pack, což se stalo v té Luně po tom hacku, tak ty držitelé toho stablecoinu jsou samozřejmě nervózní. A tak radši z toho odcházejí, unstakeují, prodávají, USD depeguje, zároveň se zbavujete té Luny, která vlastně to má krýt. A takže máte tam ten cyklus konstantní, že stále víc lidí, jak klesá hodnota Luny, si myslí, aha, ale teď mi to vlastně, to, co mi kryje, ten stablecoin, tak ztrácí na hodnotě. A zase vám tu vzniká takový defloop, který vlastně tu Lunu zlikvidoval do 24 hodin. Jo? Na začátku toho byl nějaký cílený útok na tu Lunu, jo? Nezačalo to samo. Byl tam cílený útok, který odstartoval ale tuhle tu smrtící smyčku, která se vlastně dala předbíhat. Jinak vlastně proč by člověk vůbec chtěl držet ten algoritmický stablecoin, otázka, tam to bylo navázané na Anchor protokol a vlastně ten Dokvon, ten tvůrce, vlastně to propagoval jako nejlákavější spořák na světě. Jo? Oni vlastně dotovali 20% zisk za to, že fungujete v tom algoritmickém stablecoinu. Ty lidi, co to dělali, vůbec nebyli hloupí. A jako ta endgame vlastně toho byla, že když ten ekosystém naroste do takové velikosti, že už právě takovýhle útok nebude možný, tak už bude tolik sponzorů a tak, že se to zkrátka nějak vydrží. Problém je, že celý ten, přesně ta jejich tokenomika byla navržená, že ten systém funguje v bullrunu. Jo? Když ta cena Luny konstantně roste nahoru a nezačne klesat jen tak, jako ze spekulace. Plus tam byl vlastně ten dorážeč, ten technický problém, že byste vždycky mohli vyměnit jako jedno USD za jeden dolar v hodnotě té Luně. Jo? Takže to otevřelo vlastně ten arbitrážní jakoby cíl útoku, který to dotlačil úplně na nulu. K čemu to my ještě využíváme, vlastně to modelování, krom toho, že teda navrhujeme sami tokenomiky, je k analýze například DeFi projektů. Tady vidíte naši poslední analýzu vlastně v tom Minsky vybudovanou na Level Finance, je to nový DEX relativně na BNB chainu. A vlastně úplně stejně jak axíků, my vezmeme nějaký reální data na chainu, z toho vybudujeme model, doplníme to o nějaký ty persony, uvažování, jo, například staking logika tam je, je tam logika vlastně jako investorů podle nějakého API, který my teda zvolíme, to jsou ty parametry, který potom na konci Monte Carlo testováním vlastně testujeme, k tomu se ještě dostanu. A vlastně výsledek toho může být například, že my jsme schopní, pokud uvažujeme nějakou logiku těch person a nějaké rozložení, tak jsme schopni vlastně říct například, aha, tak teďka je ten token podhodnocený nebo nadhodnocený a podle toho samozřejmě se dá nějakým způsobem tradit. No, což děláme. Ten postup toho modelování, to už jsem tu vlastně zmínil, nejdřív se musí analyzovat, jak to všechno funguje, udělat se market research, pak se musí vytvořit ten model, my tam využíváme co nejvíc těch zpětnovazemních křivek, dám příklad. Například, co využíváme na uživatele a nárůst uživatelů, je něco, co se jmenuje Shtermanův model adopce, který si můžete představit, já ho vždycky rád vysvětluju, na křesťanství. Jsou tam dvě zpětnovazemní křivky. Máte nějaký maximální potenciál uživatelů, který se musí nějak stanovit, to je parametr. Dejme tomu, že to jsou prostě všichni lidi na světě. A máte vlastně dvě persony, inovátory a imitátory. Tak to vlastně funguje i v realitě.
Většina lidí jsou imitátoři, to znamená kopírujou nějakého inovátora, který je někdo, že nějakou tu aplikaci nebo cokoliv jako zkusí na vlastní brdo. A pak je parametrizace, kolik je ve světě inovátorů, imitátorů. Ale jak to vlastně funguje, je, že vy, když začnete šířit o křesťanství, tak jdete, někomu dalšímu řeknete o křesťanství, ten to jde říct zase dál. To znamená, máte tam akcelerační křivku, čím víc lidí o tom ví, tím rychleji se to šíří. Ale zároveň existuje nějaký strop, ten potenciál, a tam je ta negativní vazba. Protože se vám stane, že k někomu dojdete, začnete mu říkat o křesťanství a on vám řekne, ale já už to znám. Jo? Takže vlastně dosáhnete toho limitu a začnete to zpomalovat. Takže to je například dynamický model, jeden z dynamických modelů, co používáme pro vlastně tvorbu uživatelů. A když je to nový projekt a my vlastně nemáme tušení, kolik tam těch uživatelů může být, tak pomocí toho market researche se stanovíme nějaký realistický parametry. Například bude to třeba mezi 100 000 milionem uživatelů plácnu. A potom pomocí toho Monte Carlo testování my měníme ty jednotlivé parametry toho růstu a vlastně zjišťujeme, jak jinak se ten dynamicky ten model chová v každém tom nastavení. Což je důležitý, protože jak jsem ukázal na tom Lorenzovi Motýlovi, stačí změnit jedno číslo v dynamickém nastavení a celý ten model se bude chovat úplně jinak. Což je vlastně ta stochastika, to Monte Carlo modelování. A vlastně proč teda využívat to stackflow konzistentní modelování? Ta kvantifikace vás nutí uvědomit si, co budujete. Jo? Příklad zase toho statika, nechcete stavit barák, aniž byste měli vyměřený prostě nosní stěny, protože vám to spadne na hlavu. Unikátní, co děláme, je vlastně modelování té nabídky a poptávky v těch modelech, tvoření těch person. Protože člověk, když tvoří, stejně jako to dělají marketáci, když děláte prostě produkt, musíte vědět, pro koho to děláte. A v kryptu, kde je všechno hnaný prostě tou incentivizací finanční, je vlastně svým způsobem hrozně jednoduchý ty persony namodelovat, protože jsou tam jasné incentivy. Odhalení a redukce těch možných extrémních situací, kdy ten model kolabuje, jako například ty axíci, nebo v příkladě té luně, co je vlastně to hlavní, jo? Ten, najít ten minský moment, kdy to selže, my když děláme vlastní tokenomiku a najdeme nějaké v rámci toho Monte Carlo testování nějakou simulaci, kdy ten proběh skolabuje, tak si otevřeme to nastavení a teď sledujeme, proč vlastně skolabovala, co se stala. A pokud to je konkrétní chyba v nastavení čísel té tokenomiky, tak to samozřejmě změníme potom. Takže vlastně optimalizace těch parametrů. A na konci nám ta... Mě to skáče u mě a nechce to dát další slide. Ups. Já to zkusím odpojit, zapojit. Jestli se chytne. No. A jestli se nechytne, tak... Tak to budu muset dojet už jenom slovně, pardon, nevím, co se stalo. Případ ještě jsem nezmínil ten Celsius. A Celsius jako kryptobankám vlastně měl ten jejich business model. My zastejkujeme vaše krypto za vás, protože tomu líp rozumíme. Slíbíme vám například na Ethereum 6%, jo, i když v realitě víme, že zvládneme 8% a ty 2% si necháme. To byl business model Celsiusu. Co se stalo Celsiusu je, že vlastně ta závislost na cizích projektech, pokud vy budete projekt napojený na jiný kryptoprojekty, exponenciálně zvyšuje to riziko toho kolapsu. Takže například Celsius se právě spálil na té luně, měli spoustu peněz na luně, schořeli, potom stejně tak se tam spálilo FTX, který potom, když vlastně potřebovali rychle finance a v tu dobu ještě nebyl Ethereum update, takže probíhal vlastně ten liquid staking si nedržel nutně paritu u Ethereum, tak když vlastně FTX začal prodávat to staked Ethereum a vlastně to vychýlili z kurzu, tak na tom zase prodělal Celsius. Takže vlastně celý ten ekosystém Celsius skolaboval na tom, že svěřoval prostředky jiným projektům, kde vlastně nad tím ale neměl žádnou kontrolu, něco sliboval. A pak když to bouchlo, tak to bouchlo i u nich a ten Celsius se sesypal.
Takže když budujete projekt, na čím míň dalších projektů ten projekt bude závislý, tím je to z pohledu jako bezpečnosti a stability lepší. A pak tu mám jenom bohužel vtipný video, co nepřihraju, že naše práce je vlastně jako hrát miny. Jestli znáte tu starou hru s číslama, kliknete někam na minu, vyskočí vám čtyřka, jednička, jak je blízko jako ta nášlapná mina. Jo. A když tvoříte tu tokenomiku, vy vlastně dopředu projíždíte tím minovým polem. Když šlápnete na minu, něco je špatně, musíte začít znova. A je lepší to udělat vlastně v té přípravné fáze, než když se ten projekt spouští naživo. A jestli máte jakýkoliv otázky, tak budu rád. Děkuju.